to bych musel jmenovat teda Dymla, že jo, a to jsem říkal, že ten mě vlastně udělal ze mě básníka, tak já mu můžu jenom vděčit. On básník byl a ve smyslu, že dovedl jako napsat úžasný text, úžasný slova, který prostě to nikdo před ním neuměl a nikdo po něm. Ale neuměl dělat verše, to musím říct, no. To je něco úplně jiného. To ty jako hudebník tomu asi rozumíš. Někdo umí dělat třeba symfonie a zase neumí dělat jako zpěv, no. Byl to úžasný chlap, ale v čem byl úžasný? Byl úžasný tím, že na rozdíl od těch prvních dvou, který byli tedy Moraváci, v tom smyslu, že tady, ten byl úplně zarostlý tam do té staré říše, to byly kořeny až nevím kam, a, až tomu Cyrilu Metodějovi, a ten druhý, ten Březina, ten se narodil na druhé straně, tak to by řekněme bylo jedno, to bylo pár kilometrů ty počátky. Ale on v těch Janoměřicích, který skutečně taky jako vrostl a dal jim to nejlepší z toho českého, co se tady mohlo dodat, takovou tu jemnost, svrchovanost, inteligenci. Co je v tom to Václavský? On byl Václav, že jo. No a Dymel, no, Dymel, já dneska, já jsem to vlastně nikdy tak jako nebral. Mě na něm nezajímalo to, co třeba Jardu Friče a co teda naprostou většinu těch disidentů a tak dále. Ten kravál okolo něj, jo, a ty půdky a to. To je sice úžasný, a to, co si oni, co si vzal, taky jeho velký učitel Florian z toho Bloa, jo, z Bloi. Tak to znamená tu polemičnost, vášeň hádat se, to měl báječnou tu vyřidilku. Říkám, že byl ze skupecké rodiny, tak nějakého koloniálu vzal si bedinku, že ho otočili a mohl mluvit prostě k davům a bylo to úžasné a každý ho strhl. A to slovo bylo prostě pro něj orgiastický. Ale tohle je i nebezpečné a toto mě až tak u něj neuchvacuje. Ale co mě uchvacuje, je to jeho tasovanství. On na rozdíl od těch dvou, až ten Florian tam přišel z Náchoda, on byl sice Moravan, ale vracel se teda do své rodné vesnice, ale v tom smyslu byl cizí, že prostě tam přišel jako vzdělaný člověk. Podobně ten Březina, ten tam přišel jako pan učitel, že jo, a potom byl pro ně někdo úžasný. Ale ten Dymel, ten v tom Tasově se narodil, vyrostl tam a byla to obec, o kterou on stále a s níž bojoval nepřetržitě až do konce. Prostě s tou určitou mentalitou, typicky takovou tou zarytě katolicky, třeba bigotně a vysočinsky nemluvnou, jo. Ale jemu na tom strašně záleželo. A co on dělal a napsal, tak ten, jestli je rod, tak je to náš rod, ale nejdřív i náš rod je ten opravdový rod, ze kterého jsem se narodil. To je veliký téma Demlovo. A tam taky ti mladí můžou hledat, ať hledají svý rodokmeny, ať se zajímají z čeho, z jakých těch chemických a hormonálních, já nevím, konstanců složení, to je hrozně důležitý. Já to beru jako samozřejmost, ale taky jsem potom musel pátrat. Není to tak, já vím, kde já svý předky nakonec mám vlastně ku podivu z obou stran ve Slezsku a trošku tady z Telče, že jo. Tak je odtud taková ta určitá záliba v té mystice. Ale to nechci o sobě mluvit. Takže to je u toho Dymla, a že mu šlo o tu obec, a o tu se dovedl hádat, zápasit v ní, to je taky politiku určitý, že jo. A dovedl být nepopulární, on se dovedl bát být na ztracených baštách, to je hrozně důležité. To by ty mladí měli vědět, že to patří k úspěchu, má-li vůbec kdy nějaký být, takže bývá vždycky posmrtnej, a že musíš nejdřív hájit nehajitelný, jo. A být se za nemožný, jo. Člověk se vždycky má být jenom za to, co není možný. Moravanství je nemožný s tímto. A právě proto zvítězí a musí zvítězit, jo. Ale musíme se dát v oběť, to jinak nejde, no.